Hezký den, přátelé. Je mi potěšením vás opět přivítat u sledování literárního koutku. Jsem opět v anglickém parku pod Benáteckým zámkem. A kolem mě pan podzim kouzlí s barvami. Připravil jsem si pro vás několik básní z doby celkem nedávné. A ta první z nich je takové malé veršované zamyšlení, které jsem pojmenoval Mít v sobě klid. Mít hluboko v duši klid, ať cokoliv se bude dít, ať cokoliv přichází, všemu se otevřít, co odchází, to s rukou propustit, přitom sám sebe nestratit. To dokáže v lese každý strom. Po větru, když pestré listy pouští na podzim. Však z lidí možná jen tibetský mnich. Nám ostatním zdá se to často nemožným. Druhá báseň, kterou jsem si pro vás na dnešek připravil, nese název Odevzdání. Dívám se na klidnou řeku. Po proudu pomalu proplouvají napadané zlaté listy. I když se pod nimi voda lehce rozvlní, nezmění směr. Dál nechají se nést. Odevzdány líné vodě mají už za sebou první a jedinou ze svých cest. Na podzim jedinkrát a naposledy opustili strom. Plachtili, snášeli se k zemi. Klouzali dolů povětřím.
a rozloučil bych se s vámi. Jednou takovou docela kratičkou básní, kterou jsem složil před měsícem a pojmenoval jsem ji Loučení s létem. Tažní ptáci na drát sedají, večerní slunce za mraky je skryté. S každým dnem, každou hodinou a minutou, lehký nádech barví listy na růžovo, na žluto. Léto se loučí. Podzime, vítej. Ještě úplně na závěr bych vás rád pozval na svoje autorské čtení, které se uskuteční tento pátek 21. října v Poděbradské čajovně na Kopečku. Budu tam recitovat jednak několik básní ze své knihy Vnitřní země, ale i několik novějších. To je z dnešního vydání Literárního koutku všechno. Já vám mnohokrát děkuji za pozornost. Přeji vám, abyste se měli krásně. A moc se s vámi těším zase někdy příště. Na viděnou.